Strana 52, před čtvrtým cvičením vidím další žlutý rámeček, nadepsaný desetinná čísla setiny. Vidím zde na číselné ose i nějaký vztah mezi zlomkem a desetinným číslem. Pojďme se podívat na animaci. Tak, desetinná čísla, setiny. Zlomky, které mají ve jmenovateli číslo 100, můžeme v desetinném čísle vyjádřit jako setiny. Číselná osa, celky rozdělené na desetiny, ale ty desetiny jsou rozdělené ještě na menší částečky a to jsou právě ty setiny. Zvětšili jsme si je pomocí lupy, no a tuto část jsme zvětšili tak, abychom si mohli ta čísla ukázat. Vidím zlomek, kdy je ve jmenovateli číslo 100, takže 1/100, zapsaná jako desetinné číslo 0, a tady na místě desetiny je 0, protože máme jenom 1/100, takže 0,1/100. A pokračujeme dál. 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, můžete začít říkat se mnou, 0,7, 0,8, 0,9 a pozor, 0,1, čili 10 setin je 1/10. A tady tu nulu u těch setin nemusím psát a můžu to zapsat jenom jako desetinu. 0,1. Budeme pokračovat dál. 0,11, 0,12, 0,13 a říkáte se mnou 0,14, 0,15, 0,16, 0,17, 0,18, 0,19 a pozor, 20 setin jsou 2/10. Tak, to jsme prošli a podíváme se na cvičení 4, přečteme si zadání zlomky a smíšená čísla zapište desetinnými čísly. Tak, zapište 3 celé, takže to bude smíšené číslo 3,19. 19 setin. 3,86 setin, 4,27 setin, 10 celých, ale pozor, 10 setin, takže takhle, 1/10. 99 celých a teďka pozor, pouze 9 setin. 9 setin, takže tady na místě desetin bude 0 a 9 setin. Tak teďka zkuste i vy. Já vám dám chvíli jako náskok. Takže přečtěte 100 celých. A teďka kolik? No a teď to zapíšeme. 100 celých a teďka 1/100. Tak. Sami. Pozor, toto není smíšené číslo, to je jenom zlomek, takže 0,2. Takže tady bude 0 a tady bude 2. 15 celých, opět je toto smíšené číslo, ale tady je jenom 9 setin. Takhle, takhle. Pro jistotu zkontrolujeme. Tady to zapsali s tou nulou, ale i takhle je to dobře. Tohle máme dobře, to máme dobře, dobře. Tak, co jsme se naučili? Smíšené číslo zapisovat pomocí desetinného čísla, ale tentokrát to byly i setiny.